mikrofonu nejlepší hráč hostí Kuba Bouslávek. Kubo, jak bys si zhodnotil zápas? Dobrý den. Pro nás takovej hodně smolný zápas, protože myslím si, že po celý zápas jsme kontrolovali hru, což jsme nějak tak očekávali, že se budeme držet víc na balonu a budeme se vytvářet. Šance bohužel na konci zápasu jsme pro nás takový hrozně smolný vyloučení, nejprve vysoká hůl za 5 minut a potom hra v 6, takže celkově 7 minut, kde je to těžký ubránit, z toho jsme dostali bohužel vyrovnávací gol na 5-5 a potom prodloužení a nájezdy, to je prostě loterie. Tam už. Mluvil jsi o přesilových hrách, které jste vlastně museli bránit ve třetí třetině. Označil bys to za klíčový moment tohoto zápasu z vaší strany? Určitě, protože my jsme vlastně stav utkání zvrátili v té třetí třetině, byli jsme na koni, byli jsme jasně lepší, kontrolovali jsme hru a vlastně dvouma úplně zbytečnými vyloučeními jsme se rozložili a pak. Jak probíhala příprava na zápas vaší strany? V týdnu jste vlastně museli přijmout zprávu, že skončil váš hlavní trenér. Jak to probíhalo? Vlastně ve středu jsme měli ještě normální herní trénink s Honzou Pazderou. Ve čtvrtek potom před tréninku jsme se dozvěděli, že Honza Pazdera končí. Pro nás to byl samozřejmě šok, ale myslím si, že jsme se s tím vypořádali dobře a chci poděkovat Lukáši Kubincovi, asistentovi, že vlastně s náma vydržel a dnešní utkání otrénoval on a za tomu patří velký dík, že nás to nenechal. Kubo, díky. Taky. Naschledanou. Trenér hostí Lukáš Kubenec. Lukáš, jak by si zhodnotil porážku svého týmu 6-5 po nájezdech? Tak v zápase Vary vycházeli tradičně z té zabezpečené obrany. A dařilo se jim celkem kouskovat tu hru, což vlastně je to, co oni chtějí. A já musím ocenit naši odvahu v útočném pásmu. My jsme chtěli do těch brankových situací, chtěli jsme hrát jeden na jednou v těch důležitých prostorech a měli jsme dostatek střel. Co se nám nedařilo, bylo pořád přepínání mezi útokem a obranou, kdy se necháme ukolíbat tu útočnou hrou a potom nestíháme zpátky ty breaky a jejich přečíslení. Takže tam v tom musíme být určitě silnější, hlavně ta první pětka, která vlastně dostala 4 branky. Takže tý se to nepovedlo, ale ty ostatní dvě zahrály skvěle. Musím ocenit ten týmový výkon, kdy kluci tu těžkou situaci vzali do svých rukou a makali, co to šlo. Tam těch zlomových momentů tam bylo několik a bohužel se nepodařili přelomit na tu naši stranu. Lukáši, díky. Taky díky.